slaví úspěch. Na zamrzlý úsměv platí nejvíc láska a ptačí zpěv a trochu hic. Vlaštovka na drátě volá halo, když chvilku počkáte, nesu jaro. Zavolá, nikdo ho nezavolá, byť mu ani z poloviny nedělá volony. Když je člověk za prase, nepřidá to na kráse, lež prasata se nestydí, když nežijí kvůli. Žije holnice cudků, člověk hovado, zazoube to s náladou, však hovada se jen lídí, sám náladu hodný. Když je člověk na zvíře, žije člověk na víře, víře se však poleká, když má být za člověk. Žije plnice cudků, Dobrý a doufám, že i příjemný podvečer vám všem, kteří jste za náma dorazili dneska do Městské knihovny. Jsem ráda, že Dušan tady udržuje takovou obroční jako tradici křestu knih, na kterém se vždycky sejde velké množství lidí. A protože část Neníčka zastupuje větší počet, tak přihlásí se všichni, kteří jsou od hujerů. A aby jsme to obzvláštnili, tak jsme to letos udělali trošku v jiném uskupení a přizvali jsme dalšího autora, kterým je můj tatínek Stanislav Radil, který je taky... Neníčka samozřejmě, jak už mnozí z vás víte, nebo většina z vás ví, protože už jste tady na takové události byli, tak si samozřejmě sezval své kolegy, kamarády, muzikanty, akorát on pořád obměňuje to uskupení, takže Dušan teďka za trest řekne, jak se jmenuje hudební těleso, které bude dneska vystupovat. Dobře, no ale zvažoval jsem několik těch názvů. Jeden z nich byl Dušalala, jakože Dušana, Laďa, Laďa. Ale nakonec jsme se nazvali jako Banedí, Balajka, Neníčka, Divácký. Takže dneska hudební trio Banedí. Keca, nazval to tak on. Ale oni mě to odsouhlasili. Takže tak. Takže děkujeme za představení. A kromě pánů autorů, tak tady samozřejmě vítám ještě jednou vás všechny, kteří jste za námi dorazili a vítám samozřejmě paní ředitelku knihovny, která se této akce účastní. Ta nám řekne potom něco v závěru. My jsme trošku
přemýšleli, jakým způsobem to udělat a přestože máme časový harmonogram, tak se ho ne vždycky úplně dokonale držíme. Taky jsme přišli na to, že ty básně nejsou moc výhodné, co se týká čtení, protože přečíst jednu báseň zabere asi tak 10 vteřin. Samozřejmě v závislosti na tom, jak je dlouhá. A protože bychom vás neradí ochudili o to, abyste si knihy potom mohli prohlédnout sami a nejlépe si sami taky nějakou mohli odnést, tak nemůžeme přečíst úplně celou knihu, takže jsme se snažili to nějak tak jako se skládat, tak vždycky bude takové pásmo, hudba, čtení, nějaké to povídání, ať se taky o těch autorech něco dozvíte. Takže Dušan tady tak bude přebíhat od židle ke křeslu, takže si to trošku zatrénuje jako. A my se budeme potom věnovat tomu literárnímu rozjímání. Tak než se do toho pustíme, poprosím ještě jednu skladbičku na začátek. Ano, ještě si. Sedí nota na lince, nohy v klíně má, podobá se pralince, s rumovým aromá, zápach od melodie, má v osnově klíč, podle si s ní užije, až do zní bude pryč, abych děla víš, zní to jako by nic, na srdce uslyšíš, že má o 2 křížky víc. Praporkem všem zamává, když má hraní dost, s ozvěnou si pohrává, to jen tak pro radost. Má obvyklé ambice, trochu povýšit, brání však tradice, falešně bude znít, že seš plná víš, zní to jako by nic, však se uslyší, že má o 2 křížky víc. Teďka budeme vstupovat, za jak dlouho toho přeběhnutí z té židle do toho křesla 3 sekundy. stihneš, jo? Pak na kytaru. A teď jsem si zrovna říkala u té vstupní části s tou hudbou, že ty jsi v podstatě už úplně multifunkční umělec. Píšťalka, kytara, zpěv, literatura, básně, písňové texty. No, ale... Takže budeš něco přidávat ještě, nebo už? Jasně, ale chtěl jsem říct, že ta kytaristi tady vidí, že jsem jenom jako takový amatérský, že to tak doma, jo? Proto jsem si pozval profíky na to, aby to za mě, a tak s tou píšťalkou tam se asi budu víc držet než u té kytary. S píšťalkou je to lepší. No jasně. Nicméně některé ty texty, nebo všechny ty texty si napsal ty, nebo jsou některé jinačí? Tady ty písničky jsem napsal od února do půlky dubna asi letošního roku. Všecko je to i melodie, i texty moje jakoby autorství. Takže, no tak se podařilo. No. Přiletěla můza a nějak to prostě si takto sedlo. A když jsme, ano, otvora. Když jsme u těch textů, některé z nich jsou i v té knize, nebo jsou tam všechny? Jsou tam jenom 2. A jak říká Staňa, potvora je, protože v noci budí a zvedá mě z postele a nutí mě psát, takže je to opravdu potvora. Telefon na nočním stolku. Ne, tam to není. Jsi to mohl hnedka jako zapsat a nemusel si vstávat nikam. No a pak zazvoní. To není dobrá věc. Vy oba už máte vydanou aspoň jednu předchozí knihu. Dušan vede 3.2. Dušan vede 3.2, ano. Dušan je aktuálně v přesile. Já na tebe počkám.
A taky to má v trošku kratším čase, protože tvoje první kniha se křtila před 4 rokama. Říkám to před 4, podle mě. Dělal by to před 4. Před 4. A obrok vždycky jako je ten křest, takže to tak vychází nám tady. A tady máme mezeru trošku. Nejplodnější regionální autor. Jedna knížka za 15 let. Takže ano, předchozí knížka, která se jmenuje Můj čas, kterou nemáme tady teda před sebou, ale potom u stolečku s knihami ji najdete taky, vyšla v roce 2011. Takže další bude za 15 let nebo dřív? Teď bude ročně vždycky 1 na rok. 1 na rok. Tak to je celkem výzva. Nicméně v té původní, nebo v té první, jsou jenom básně a tady už nejsou jenom básně, takže co je, protože tahle kniha básně a něco navíc říká, tak co je to něco navíc? Něco navíc jsou krátké prozaické texty, které, když jsem se díval v minulosti na nějaké básnické sbírky, tak se občas stávalo, že ten autor nebo ta autorka mezi to vložil nějakou takovou úvahu, pár řádků, půl stránečky, jenom něco. A jelikož já jsem měl už jako dost dlouho takové, a skutečně jiný, tak jako tam je napsané, tu mikropovídky, tak stránka a půl maximálně, tak jsem si říkal, že to jako proložím tady tím, jako prostě jsem nedokázal nějak potlačit své ego. A tak jsem si říkal, že to těch básní nebylo tolik, jak v té minulé sbírce, že tam prostě dám ze 3, ze 4 tady takové kratší útvary. No. Když jsem se na to díval, tak mě to jako moc... Ne, jo? Ano, už googlám, jo? Já už jsem starší člověk, Je to asi zapusté. Tak to je dobrý. Tak děkuji hlasové poradkyni. Takže jsem si říkal, že to tady do té sbírky dám taky pár takových kratších textů. Když se na to teďka dívám, tak opravdu řečeno nevím, ale prostě už to tam je a tak jak já s oblibou říkám, když to někdo dostane do ruky a přečte si to, ať si myslí, co chce, nic víc já s tím dělat nemůžu. Ještě to můžeš dělat jak Marek Eben, který v těch svých knížkách na začátku píše, že to schválně dává do kroužkové vazby, aby se ty listy dali snadno jako vyndat. Kdyby to tomu čtenáři nějak překáželo, tak ještě to by možná byla cesta. Jako. Že byste mě to dělali tady v knihovně. No, že bychom to zrovna jako, ano, tady bychom ti to vyrobili a oni by si potom ty čtenáři odhazovali ty stránky, které nechcou. Ale to ten Marek skromně doufá, že pak nezůstane jenom ta vazba. Ano, to je pravda. To je pravda. Dušané, jak se cítíš jako autor 3 knih? Nijak. Necítíš jako rozdíl, jo? Ne, vůbec. Já jsem ty knížky začal psát asi z toho důvodu, protože, možná jsem to tady už říkal před 2 lety, protože To nevadí, oni už to nepamatujou. Ano, protože jsem učitel a je to taková pomsta mým žákům, aby toho měli v maturitě víc. Takže jsem se rozhodl jim to znepříjemnit a proto jsem se stal takovým plodným autorem, že čím víc jsem naštvaný, tak možná i to je ta můza, která mě pohání prostě psát. A jet jako dál, jo? A je dál, no tak uvidíme, co bude do budoucna. Taky jsou to teda básně. Pomýšlíš i na nějaké jiné útvary, jako že bys třeba nějakou povídku, nebo třeba román, že bys napsal? Já mám v hlavě už několik let nosím jeden námět a zatím jsem ho nezačal realizovat, protože se na to úplně necítím. Zatím tam nejsem tak jakoby pevný v kramflecích. A ten námět je moje vojenská katedra při vysoké škole. Jestli si vzpomínáte válčili jsme za čepičky, tak my jsme válčili za Husáka na té vojenské katedře a když jsme jeli vlakem, tak jsme byli schopni celou cestu z Brna do Veselí, jo, nebo do Kyjova, podle toho, kdo kde vystupoval, bavit celý vagón, ti leželi smíchy, co jsme vykládali za příhody. No, takže to mám takový námět jako v hlavě, ale jestli to zrealizuju, to nevím. Ještě jsi nezačal, jako Ještě jo? jsem nezačal. Ano, zatím je to v té hlavě. No, jasně, mám název jasně daný, 6:25, to byl nástup na Plošťadi. A
můžu jenom k tomu něco? No jistě. To si nemůžu nechat ujít. To je taky z vojny a to bylo v době, kdy ještě o něco dřív, teda možná o těch pár let, aniž bych to tady nějak chtěl zdůrazňovat, jsem starší, tak jsme kdysi nás naložili do autobusu, asi 10 lidí a jeli jsme na pohřeb nějakého studenta. Na jednu stranu je to smutné, na druhou stranu to je taková bomba na konci, že na nějakého studenta, který z nešťastné lásky si prostě zastřelil. Jo. To bylo na Slovensku, my jsme jeli až někam k maďarským hranicím. A 10 vojáků jelo prostě tím autobusem barvy kaky, asi 2 hodiny. A v tom autobuse jeden vytáhl, víte, co to byl kdysi dávno cyklostyl, jak se prostě přes ty lihové plány se vytáhl papíry černých baronů. Takže my jsme jeli autobusem na pohřeb studenta, který se zastřelil z nešťastné lásky. A chlámali jsme se jak blbci u švandrlíka, protože jsme si četli ty černé barony. A jsme přijeli, vystřelili jsme 3 salvy, jeli jsme zpátky a zase jsme si četli černé barony. Prostě základní vojenská služba za komunistů. To by se, myslím, do té připravované knihy hodilo výborně. Některé povídky by mohly být, nebo jako některé příběhy by mohly být odposlechnuty. To by se tam skvěle hodilo. Nicméně, teď jsme teda hlavně u těch básní. Ne všechny jsou veselé a ne všechny jsou jenom smutné. Tak co se vám píše líp, jestli se to tak dá říct? Díváš se na mě, tak mě jednoznačně smutné. Ale mám rád i ty humorné věci, ale ty spíš dávám do nějakých buď krátkých básniček, nebo já tomu říkám do epigramů. K tomu ještě dojdeš, že? Ano, na to přijde řeč později. A tobě se píše co líp? No samozřejmě, já ještě to povýším, jako my se tady sešli dobrá dvojka, protože já mám vlastně ponuré až depresivní. Kdo by si to pomyslel? A přitom ty knihy na to vůbec nevypadají. Ale když se na to podíváte, ještě jednou to tak vezmi, Martin, uvěřte, jak znáte dobře film Vrchní prchní, tam kombinovali ty názvy, jak on říká, některé tituly, když se dají dohromady, se vzhůru broučí, tak to je člověčina pod kůží. Nebo i tak by to šlo. No, to vyšlo dobře celkem. Já jsem právě říkala, ty knihy vznikaly ve stejný čas, nebo ve stejný čase víceméně připravovali, protože to byl původní jako záměr, aby se to mohlo uspořádat jako společně, tady to autorské čtení a představení těch publikací. Tak jsem si říkala, jestli příště to nechcete vůbec jako napsat společně. Že by se něco ušetřilo jako za náklady, bylo by to levnější, to by byl jako trhák roku, podle mě. A jeden by to mohl psat dialektem třeba. No, jeden by to psal v moravštině, jeden by to psal normálně, nebo ty bys tam psal ty své depresivní a Dušan by tam mezi to přidal ty své epigramy, které tam většinou nedává do toho. Co běž, Staň? Já se bojím, že by to bylo o játras. Mně to stačí s tou muzikou. Ještě by mě zajímalo, ty jsi už zmínil, že tě ta můza budí z toho spaní a musíš potom vstávat a chodit si ty nápady zapisovat. Tak to opravdu děláš, že vstaneš a fakt si jdeš jako něco zapsat, že opravdu nemůžeš jako nebo ne, že kvůli tomu spát, ale že asi má člověk spíš strach, že to jako do rána zapomene, což se taky předpokládám většinou stane, když si to nezapíše. To není strach, to je jistota. To má Staňa v knížce krásně popsané, myslím si, že hned v těch úvodních verších, teď nevím. O tom Homérovi. To tam je? Když si to Jo, nezapíše, nemyslíš tady v tom úvodním slově. Dobře, tak No, takže přečteme ono to tak úplně přesně to vystihuje i ty moje pocity, které mám, když se večer třeba usínám, anebo se probudím a teď náhodou nějaká ta myšlenka tam naskočí, tak si říkám, jo, to je super, a když nevstanu ráno, tam není nic. Dobré je, že se člověk vůbec probudí, když navíc je tam ještě myšlenka. A ty si to teda zapisuješ do toho mobilu, jako? Je to podobný. Já když prostě, a někdy to jsou dny, kdy člověk si lehne, jde spát, ale hlava nespí.
hlava šrotuje. A to nemusí člověk zrovna myslet na básně, no. Prostě hlava šrotuje, ale když je tam něco, co jako tak ten mobil, ten se rozsvítí, že, takže nemusím stávat, rozsvěcet, nic, tak si to normálně do zápisníku v mobilu si to napíšu. Tak to mám já, no. Někdo třeba mobil na to vůbec nepoužívá. Tak to už je modernizace jako To je, zapisování. no jistě, nebo vlakem, když jedu třeba vlakem do Prahy, tak píšu. Ty jsi technologicky mladší. Já mám radši tu tušku. No, je to asi možná, nevím, no, ale prostě já jednak už tuška papír mě už, já jsem zjistil, že jsem zapomněl psát. No, já jsem 68 dyslektik. Já se nespojuju písmena. Já se rád, když se podepíšu. To teď jako není sranda. Takže v tom mobilu je to praktičtější v V tom podstatě. mobilu je to praktičtější, no. Tak jo, tak než přečteme aspoň pár ukázek z každé knihy, tak bys mohl přečíst, nebo já to přečtu, jestli chceš. Tak já přečtu úvodní slovo, o kterém se zmínil Dušan, které je v té knížce. Vztahuje se právě k té tvorbě, jak to vlastně vzniká. Když mě něco napadne, mám jenom 2 možnosti. Napsat to nebo pustit z hlavy. Nic jiného s tím dělat nemůžu. Někdy se ovšem stane, že to celé špatně vyhodnotím a zatímco horší napíšu, lepší zapomenu. V takovém případě už nezbývá, než se v tom horším začít nímrat a snažit se ty malinké, sotva viditelné střípky dobra vytahat na povrch, což je na druhou stranu činnost celkem záslužná a pro život docela prospěšná. Takže tak se to má s tím zapisováním. No a teďka aspoň pár ukázek. My jsme to na základě toho, že tato kniha je plná básní a nejsou nějak rozdělené. A tady v téhle knižce je to rozdělené na básně, mikropovídky a aforizmy. Tak jsme aforizmy a Dušanovy epigramy nechali na závěr, protože ať to nekončíme tou depresí jako, tak jsme to vtipnější nechali nakonec. A udělali jsme teda povídky, básně a potom blok jako básně a mikropovídky. Takže teďka bude ukázka z básní. No a aby si to pánové jako nezáviděli, protože samozřejmě čím víc lidí je toho účastno, tak tím větší problémy s tím jsou, jo? Protože napřed to bylo, no ale přečtěte toho víc, říkal Dušan, protože já budu mít ty svoje zhudebněné texty, jo? Pak jsme si udělali jako harmonogram, co kdo čte, a že teda pan Hradil přečte něco od pana Neničky, pan Nenička přečte něco od pana Hradila, potom, že pořád toho od Neničky je víc, aby Hradil jako se necítil pozaděný, jo, takže jako pořád se to tak různě jako přelívalo. Takže my doufáme, že to nebudete počítat a doufáme, že žádný z autorů se nebude cítit omezen na své svobodě. Takže pan Hradil přečte ukázky z knihy pana Neničky. A já budu držet mikrofon. Brýle máš. Vhodné pro tyto příležitosti. Poezie je vážná věc, ale nesmím to číst já. Takže zábava. Baví mě tvé štíhlé paže, které mají dost kuráže hledat pod mě moje tělo, které stín tvým znehybnělo. Baví mě tvé hladké ruce, které touží po záruce, že nebudou nikdy sami na slunci či pod hvězdami. Baví mě tvé hebké dlaně, když svoje tisknu na ně, až jejich společnou vinou cesty na nich psané splynou. Baví mě tvé dlouhé prsty, když se proplétají skrsty, které jim z mých vřelých dlaní nadbíhají bez ustání. Baví mě se s tebou bavit. Ano, to přečti všechno. To bych viděla, že bude číst takové dlouhé a budu držet mikrofon, tak mu to
vrátím. Já jsem to říkal. Pod deštníkem. Když do toho mluvím, do toho mikrofonu, jako slyší všichni, nebo je to nějak jakože úplně bokem? Co, Jary? Jako, slyšíš dobře? Že moje práce s mikrofonem je na úrovni 50. let. Pod deštníkem. V dešti pod deštníkem holka s klukem po chodníku kráčí. V suchu dozajista nemají dost místa, tak na sebe se tlačí. V dešti pod deštníkem, krok za krokem, k sobě víc se tují. Ten nad nimi prudce jen roztáhnul ruce, aby nezmoknuli. Z okraje deštníku padají k chodníku zvědavé kapky deště. Políbek nevidí, aspoň nezávidí. Tak ještě a ještě. Nerozhodnost. Ležím, mám zavřené oči. Čekám, kdo hbitě mi skočí pod zavřená oční víčka. Uličník či uličnice, na koho chci myslet více? Kdo víc mé srdce hýčká? Kdo odpoví na otázku, koho vezmu na procházku? Zákoutí mi svého nitra. Zda se správnou cestou dáme, kde nikoho nepotkáme, dozvím se až zítra. Prach. Na kostelní věži odbyla celá. Holuby ze soch zvěřili prach. Modlitba kněží je neodháněla. Z úderu zvonu dostali strach. Zástupy lidí z kostela proudí, duši mají čistou po zpovědi. Vířit prach vidí, holuby soudí, byť o jejich strachu nic nevědí. Pod jednu střechu k modlitbě si sednou, než je na ulici rozdělí strach. Na stejnou sochu sednou spolu jednou, až s vírou či bez ní obrátí se v prach. Oblázek. Placatý oblázek na chlapecké dlaní se spoustou otázek obrací se na ní. Jen ohřeje se od ní a za chvíli letí. Na hladině vodní skočí po druhé, po třetí. Tak ještě naposled, než skončí pod hladinou. Nedostal odpověď od chlapce jedinou. Jen radost ve tváři za chlapce odpoví, snad ho on či rybáři zas jednou vyloví. Pěkné, kdo to napsal. Můžeš si pak koupit knihu. Určitě nezaváhal. Tak a teď teda Dušan čte básně pana Hradila, ať se to prostřídá. Těch je o něco míň a myslím, že jsou trochu kratší, ale tak to nevadí. Mám ti držet mikrofon? Budeš křičet, jo? Zkusím nahlas. V zapadlé kavárně, kde láteří se na poměry, kde zeměkoule časem pluje všemi směry, kde číšník líně bloumá mezi stoly a přítomnost tak pronikavě bolí, tam popel z cigarety lehčí je než vzduch. To už je stáří, nebo ještě čekám? Vrásek na svém těle zbytečně se leká. A co mládí, jakože už bylo? Vlastně ano. Vzpomínám si kdysi dávno medovými sliby k chodníku před naším domem navždycky mě přiletělo. Veď mě, jsem kámen prudce vržený a klesám ke dnu. Podej mi ruku a veď mě, jinak z těch kalných hlubin těžko se ti zvednu.
oči, v nich já. Stín, který neuhne, opíť neukročí. Hodně přes půlnoc, spíš k ránu zapráská bič a koně zaberou ke svobodě. V ní naše duše vratké, jak ve vichřici lodě. Takže některé básně nás ještě čekají, ale už jich nebude mnoho a hudební pásmo by nám k tomu mohlo něco zahrát. Ještě k té hudbě, já jsem původně říkala Dušanovi, no vy vždycky zahrajete 2 kousky tak jako na rozptýlení, když budeme tak vážně mluvit o té literatuře. A on říká, no ale to jsou samé vážné texty jako hudební, tam je láska, tam je to, všechno mi to tam vyjmenovali, já říkám, no tak to si teda moc nevydechnem, ale tak myslím, že tady i počas hovoru to možná zvládneme trošku rozptýlit, jak to není jenom tak vážné. Zůstala po tobě jen trocha vůně, kterou jsem zdechoval v číce v lůně. Zůstala po tobě ozvěná nahá, jsem vydechoval tvé jméno nahá. Zůstala po tobě ozvěná nahá, jsem vydechoval tvé jméno nahá. Ráno si byla pryč, s tebou tvé jméno, z paměti spustil klíč, jedno písmeno. Chtěl jsem tě poznat víc, jaká jsi nahá, zejména nevím nic, snad bylo nahá. Chtěl jsem tě poznat víc, jaká jsi nahá, zejména nevím nic, snad bylo nahá. Nahá. Zůstala po tobě trocha vůně. Když starý námořník s bohem dal krčmáři, než kročil na chodník, byl zas jak na moři. V pruhovaném tričku bez cizí pomoci odvázal lodičku a vyplul do noci.
Na moři jsou vzduty příliš velké vlny, úze od kajuty mu dělá problém. Podleva, doprava křižuje palubu, s větrem boj prohrává, když padá na hubu. Celý promočený pod stěžnem sám leží, plachty nestažený, zvedá se jen stěží. Dívá se do dálky, když ní přístav není, vyhlíží majáky rodného stavení. Konečně lodičku přirazí u mola, pro poceném tričku o pomoc nevolá. Zakotví v posteli, čeká ho dlouhá noc, vlny ho přemohly, dostal mořskou nemoc. Já jsem si všimla, že si mezi tím jdeš upít toho vína, není to někdy ke škodě, jako? Nepletou se ti pak ty prstíky na té flétně? Jemu se nepletou kvůli tomu vínu, jemu se pletou, protože my tady z notách máme různé poznámky. Nenatahovat, nezrychlovat, jo, teď ještě mám takové různé. Pozor, třeba tady pak zastavit a pátá sloka já. Dušan se těch poznámek Dušan uděloval, to jsou všechno pokyny, které Dušan přesně udělil a přiznám si, že se nám občas tak jako úplně nedaří dodržet, jo, takže to jenom tak jako na obranu a to víno, tak Dušan je vinář, hraje v cymbálové muzice a tak no, tak nějak si patří, no. My jsme spolu s Laďou začali hrát v cymbálce v roce 92, váže. Tak jako strašně dlouho a tehdy jsme ještě zkoušívali. Teď už 30 let neskoušíme, jestli to dobře počítám, takže tehdy jsme zkoušívali. No a samozřejmě na každé zkoušce musela být nějaká lahev nebo basapív nebo tak něco. A já říkám, já neumím hrát zastřízliva. Jak na bojišti, na cvičišti, tak na bojišti. No, takže prostě to tam musí být. A používáš to i u toho psaní, jako? Ne. Ta muza přijde, jestli jsou střízliví nebo ne, je to jedno. To je jako dobré vědět. Můj muž se baví tím, že ve volných chvílích píše různé jako cestovatelské zážitky, jako na Facebooku. A hned se doma pozná u nás, že nemá nalito. Že sedí a jako nic se neděje u toho počítače, jo? Takže to hned je poznat, že si nenalil pohárek, protože samozřejmě, když si nalije, tak je rázem mu to jde od ruky a samozřejmě čím víc pohárků, tím má pocit, že je vtipnější. Jako. A většinou to teda tak je, jo? Ale jako, ne, že by jako vylepal u toho 2 litry vína samozřejmě, jo? Ať tady z něho neudělám alkoholika. Tak teďka nás čeká čtení ve druhé části, do které jsem něco vybrala já, teda podle vlastního uvážení a s nikým jsem to nekonzultovala, takže už vám nezbyde, než mi věřit. Tak, ano, je to v té knížce. Takže já teďka, než budu pokládat nějaké další případné dotazy, tak přečtu 2 Dušanovy básně a 1 mikropovídku. A pánové si mezi tím rozmyslí každý jednu svoji věc, kterou by chtěli přečíst, pokud už ji nemají rozmyšlenou náhodou, jo? Kterou třeba máte nejradši, nebo která se vám nejvíc líbí, nebo s kterou bylo nejvíc práce, pokud už teda nezazněla. Tak já začnu povídkou, protože povídka je samozřejmě depresivní, jak jinak. Ale je krátká, ano, je krátká.
Povídek je tam celkem v té knize 1, 2, 3, 5. Takže jednu z nich už budete mít přečtenou, tak od toho potom doma budete mít míň, pokud si to náhodou koupíte, tu knihu. Povídka se jmenuje Smrt a dál. Už teda na nějakém čtení zazněla, takže pokud by vám to něco připomínalo, je možné, že už jste to slyšeli, jo? Jednou z večera jsem si jen tak na chvilku lehl a naprosto nečekaně jsem umřel. Kdo si myslí, že po smrti nic není, ten se velice mýlí. Dějí se věci, ne že ne. Nejdřív přišel doktor, důkladně mě ohledal, 2 prsty doširoka otevřel oči a pak mi s až nemístnou rutinou přehodil přes hlavu cíp deky, kterou jsem byl přikrytý. Potom si sedl za stůl a do nějakého formuláře napsal, že už nežiju, latinsky. Pak přišli 2 chlapi v černém a když to, co ze mě zbylo, snášeli v černé rakvi dolů po schodech k černému autu, zjistil jsem, že mají taky černé duše. V jednom kuse láteřili, jak jsem těžký, jak mě musí táhnout ze 4. patra a vůbec, že lepší dobu k umírání jsem si nemohl vybrat, když je právě v televizi tak důležitý hokejový zápas. Úcta k zesnulému veškerá žádná. Byl jsem upřímně řečeno svou smrtí už tak dost otráven, protože právě nastával podzim, mé milované období, takže bych raději bloumal někde u řeky nebo v parku, než poslouchala řeči ufuněných pohřebáků. Jeli, jako by moje tělo někde ukradli, možná chtěli stihnout ještě poslední 1/3 a snad jenom fakt, že vezli už jen bezduché nic, by je mohl omlouvat. Vzpomněl jsem si, jak jsem před mnoha lety na pohřbu mého dědy stál v malé kapli plné lidí až těsně u rakve a velmi mě zajímalo, jak takový mrtvý vlastně vypadá. Když ale zřízenci v jednu chvíli začali odklápět víko, abychom se mohli na dědečka naposledy podívat, odvrátil jsem tvář. Bylo mi 10 a možná už tehdy jsem tušil, že tuto první dekádu, mimo jiné taky díky dědovi, žádná jiná nepřekoná. Proč jsem se ale mrtvého těla najednou zalekl, jsem netušil. Až mnohem později mi začalo docházet, že to není ani tak bázeň nebo strach z mrtvých, jako spíš respekt. Respekt před smrtelností, která nemine nikoho a která znovu a znovu připomíná každému tu jedinou skutečnou spravedlnost. Okamžik smrti nemá o nic menší váhu než okamžik zrození. Auto kodrcalo po nerovné silnici, funebráci polohlasem co si mumlali, kouřili a spolujezdec v jednom kuse ladil rádio. Šumot, pískot, útržky slov a hudby a do toho monotónní hukot motoru, který už toho měl asi taky dost. Venku se pomalu stmívalo, na prosekturu zbývalo asi 8 kilometrů a ti 2 se najednou začali dohadovat, kolik mi mohlo být let a na co jsem asi umřel, čímž mě nesmírně pobavili. Hlupáci, pomyslel jsem si, co pak smrt musí mít vždycky nějakou příčinu. Toto byla 1203, kdo si pamatuje. Jak to víš? No a teď trošku, tady už žádná smrt teda není. A od Dušana jsem si vybrala básničku Sirka a potom striptease. Tak napřed teda tu Sirku. Já jsem docela někdy překvapená, když, a to se teda netýká jenom tvých básní, ale jak se z úplně obyčejné věci dá udělat něco tak neobyčejného. A myslím si, že Dušanovi třeba s tou Sirkou se to zrovna výborně povedlo. Takže Sirka. Ani velká, ani malá, tak akorát ke svíčce. Jako by se světa bála, schovává se v krabičce. Svoje rovné, štíhlé tělo má však jako ze dřeva, cvičením by vyhnat mělo bulímí ze střeva. Hlavičku má plnou síry, která vzplane škrtnutím. Přiložená pod papíry je hořet pro věc přinutí.
Než se bude muset činit, z vlhkosti má strach, mohla by zapříčinit, že nic neobrátí v prach. No a teď ten striptease, to jsem byla taky docela překvapená, že jsem si říkala, když se podíváte na Dušana, to je takový nesmělý pán. Na posledním účtu jsme říkali, že Dušan nerad mluví na veřejnosti, pak říkal, že je nesmělý, ale léčí se, což mě teda, než se dostanu k té básni, nápadně připomnělo, že když jsem doma jsme s taťkou řešili, co jako ten křest a co se tady bude jako dít a jako, že by měl někoho si pozvat a tak. A říká, co bych tam koho zval, jako, že tam bude strašně moc lidí a já říkám, tati, tak ne jako ze sebe, udělej trochu ze sebe tu celebritu, jo, a on mi říká, no to je právě to, co mi na tom vadí, jako, jo, takže oni jsou hrozně skromní, ti autoři, tak teda ten striptease. Uznej, že mi nechybí odvaha odhalit se do naha. Za chvíli budeš vidět, že se nemám za co stydět. Asi nejdřív začnu z vršku, věnovat se prvnímu svršku. Pár knoflíků rozepnout stačí, abys rozevřela oči. Nebudeš zívat do rána, než mě uvidíš na Adama. Jen zpočátku to trvá, protože jsi prvá. Tak trochu se kroutím, ale je to jen tím, že až odhalím první půlku, polezou ti oči z důlku. Cítím se jak na divadle, herec ve spodním prádle. Chce se schovat za kulisy, však diváci na něm zrakem visí. Je to pro mě zkušenost, když moji nevinnost sleduješ s otevřenými ústy, vykukovat za fíkovými listy. Uznej, že mi nechybí odvaha odhalit svoji duši do naha. Tak zeptala bych se tě, co bylo jako motivem této básně. Trochu se bojím, jako jaká bude odpověď, ale... To jsem čekal. Nejhorší pro autora je, když mám vysvětlovat, co tím chtěl vlastně říct. Ne, to je docela jednoduché. My jsme před už docela dlouhými lety v práci byli přizvaní na narozeniny dvou našich kolegyň. A já jsem jim říkal, že si pro ně nachystám něco speciálního a holky říkají striptease. Říkám, dobře, bude striptease. A byl v této podobě. Taky řešení. Důležité je se s tou mět vykecat. To musí být mužská vlastnost, jinak by ten svět asi nebyl takový, jaký je. Aby to bylo v rovnováze, tak bych se možná měla zeptat i tebe, ale nevím, tak Smrt a dál, jako co bylo motivem pro napsání této básně, nebo teda této povídky, ne básně v tomto případě. První věta. Asi ta smrt, naprosto nečekaně jsem umřel. Jednou jsem si lehl a ničeho nic jsem umřel. No, Jak se ti to píše, takové téma? Nemáš toho typa k depresi? mně to ani nepřijde, já žiju depresi celý život. Tak tím se to vysvětluje. To je první větě, kolikrát to je, protože, jak říkal nedávno Zdeněk Svěrák, že psaním se nejvíc napíše. Takže je potřeba akorát, když člověk si myslí, že by mohl něco napsat, tak si sednout prostě. Sednout si a to znáš. Tak co jsi vybral, že bys přečetl sám za sebe? A před brýle, já budu mít mikrofon, no, aby všichni něco slyšeli. Já bych to, Aby to bylo úplně jakože na úvod, jo? Protože já jsem si vědom toho, tak jak jsem říkal v úvodu, že píšu vlastně až depresivní, tak kterým jako kolikrát těžko někdo může porozumět, jo? Když jim rozumím já sám. Takže toto je jakože vlastně k tomu úvod, jo? Básním, které píšu, mnohdy sám nerozumím. Jenom poslouchám toho blázna ve mně, který v zákoutích čehosi, co je možná duše, možná chiméra, se vytrvale snaží udělat ze mě Homéra. A Dušan
nemá knihu, takže my mu půjčíme. Máš nějakou oblíbenou? Všechny mám oblíbené. To jsem si trochu myslela, že řekneš. Já jsem je všechny přečetl 1000krát a stejně jsem v nich udělal gramatické chyby, než jsem to vydal, takže jestli se začtete, tak schválně, kdo je tam potom najde. Ale tady toto schválně přečtu, protože jsem ji kdysi poslal do Olomouce do knihovny do soutěže a ona tam byla oceněná, tak jsem na ní tak trošku jako pyšný a možná ji mám i malinko radši. Pouliční lampy. Jak vojáci na hranici, stojí lampy na ulici a stráží noční klid. Hlavy k zemi sklání, pod tíhou svého přání, blíž u sebe žít. Natáhli by ruce přes půlku ulice, ale neví jak. A tak aspoň svítí, že se uvnitř cítí všelijak. Občas stisknu na ně teplo ze své dlaně a cíp naděje jim dám. Někdy to tak bývá, že když se večer zpívá, zůstane někdo sám. A taťky jsem se neptala, takže ještě máš nějakého vlastního favorita, kromě teda té, co jsi teďka vybral na to čtení, máš vždycky nějakou třeba jednu věc jako nejradši z toho? Nebo ti autoři to tak možná neberou, jako možná jenom já ze své pozice mám pocit, že něco musí být to oblíbenější. Jako. No, v podobném duchu to řeknu jak Dušan, no, ale vždycky nejradši mám tu poslední, no. Teda, jako se. A když už teda, jakože mě to třeba někdy přinutí vylézt z té postele, nebo si vzít ten telefon, tak potom, když třeba někdy se taky stane, že na druhý den si to vezmu a vyhodím to, jo. A to mě potom naštve, protože říkám, tak kvůli tomu nespím, jo? Abych to ráno vyhodil. A ještě to nestojí za nic. A ještě to nestojí nakonec za nic, no, ale tak to je prostě jakože nějaká taková minimální autocenzura, jako existuje, no, nevím, jak to má Dušan, ale stane se ti někdy, že něco napíšeš a vyhodíš to druhý den? Nikdy. Já toho mám plný šuplík. Ty to napíšeš tak dobře, že už to nevyhazuješ. Ne, já to založím do šuplíku, že se k tomu třeba za 10, 20, 30 let vrátím jako k námětu, abych to předělal. No, ty máš výhodu, že jsi o 10 let mladší, já už tak to uvažovat nemůžu. Mám veliký šuplík, který mi žena nekontroluje. Jo, ale jinak to tak je, no. Tak jo, takže já zatím děkuju a poprosím zase o hudební vložku před poslední částí čtecí.
část na téma humor, ale Dušan předtím říkal, že si mu zapomněl v autě, tak já nevím, jestli máš ty epigramy. Máš je? Výborně. Tak jo, tak v tom případě můžeme. Já jsem dostala za úkol, aby jsme to mohli porovnat, protože oddíl v knize Pod kůží se jmenuje Aforizmy a Dušan tomu říká epigramy. Jo? Tak dostala jsem teoretický úkol, abych zjistila, jaký je v tom vlastně rozdíl. Takže probíhá teoretické literární okénko, co říká o nocích odborná literatura. Takže epigram je krátká, útočná, satirická báseň, obvykle má jenom několik veršů, kritizuje nešvary společnosti nebo lidí. Naproti tomu aforismus je krátký, stručný výrok, který obsahuje hlubší myšlenku nebo překvapivý postřeh. Pracuje s nadsázkou, ironií a často využívá paradoxy. Hned jsem taky zjistila, že v několika případech si dělal knedlík a vyšel ti noh, protože to máš jako aforismus a je to epigram. Já jsem to zjistil taky, protože jsem to zadal do automatického informátora a zjistil jsem, že to vlastně můžu hodit do kopříku. Takže já jsem hned udělala výcuc, jako ne všeho teda, ale jenom tady to mě hned napadlo, že jsem si dělala ten přehled, co je co. Takže hádali se v parlamentu, komu přiznat jakou rentu. Kvůli těžké době navýšili sobě. To je 100% epigram. A pak jsem při průzkumu teda ještě si dovolím přečíst jednu a zapojíme samozřejmě i Dušana z jeho epigrama. A to si myslím, že už by... 8. řádek vlevo dole. A to si myslím, že by, nevím, možná jako spadlo spíš do toho aforismu právě, takže to je takový mix, jako jo. A mně se teda tady ta moc líbí, já tam mám takové svoje favority v té knize. Nechalas mi na lednici vzkaz, na mém saku našla jsi prý vlas. Světlý byl až běda, co teď s tím, tvá hříva, že je hnědá, přece vím. Přemýšlím a závěr z toho mám, nemít lednici, byl bych doma sám. A Dušan teda si myslím, že to má na tu politickou notu. Snažil jsem se. Tak Dušané, přečti nám nějaký epigram, prosím tě, ze své tvorby. Ty teda v té knize nejsou. Ne, vůbec. Fotbal je u nás chorý. Fotbalisté řeší spory, jevící se malicherně. Kdyby aspoň zaujali herně. Teda přečtu víc, tak potom netleskejte a nezdržujeme. Velebností je to hnus, jak se perou o hormus. Pro americké ideály nás teď cena paliv pálí. Země se odporem třese, člověka však nesetřese. Navzdory všem apokalypsám čeká, až se zničí sám. I když člověk slepě věří, přesto si tajemství střeží, až na důvěřivé strejdy, když potkají šmejdy. Co chce říci o sobě, má ukryto ve jménu. Motoristé sobě a nikomu jinému. Do Iránu samou díru dělá jménem světového míru, však jen zajímá se o burzu, jak dostat akcie do kurzu. Tady mám jeden teda nedopsaný. A ještě potom, ale já to přečtu, to je jenom ten druhý verš. Vy pochopíte, že je to na Ministerstvo životního prostředí. To vůbec není prospěchářství, ale turecké hospodářství. Já si myslím, že tohle by mohla být další kniha, jako s tím bys měl ohromný úspěch.
Nikdo žádné listy nevydal, jako to je pravda, ano. Tak ještě tady tak na úplný čtecí závěr, než poslední část bude už teda oficiální akt křtu pro obě zúčastněné knihy, ale tady na konci se mi líbí takové dvě věci a jedna z nich už tady byla diskutována o tom vstávání, uléhání a probuzení se, takže jenom takové dvě větičky. Teprve, když se člověk ocitne v pekle, tak zjistí, že ráj není nezbytný. No a závěr, protože to se nám hodilo na konec knihy, když jsme to nějak technicky jako připravovali. Ráno se probudit je jen poloviční vítězství. Večer spokojeně usnout, to je triumf. Takže než bude hudební pásmo, krátké, a po něm teda takový jako symbolický křtící akt, tak já bych hlavně chtěla, aby se vám ty knihy líbily. Autorům bych chtěla popřát, aby se jim dobře psalo i nadále, ať už s depresí nebo bez ní, nejlépe bez ní, ale u toho psaní i ta deprese vlastně může mít dost pozitivní efekt, jak je vidět. A budu samozřejmě ráda, věřím, že nejenom já, ale i páni autoři, kteří možná pak ještě k tomu něco řeknou, když si ty knihy koupíte, užijete a s láskou a chutí přečtete samozřejmě. Tak nám, pánové, ještě něco prosím zahrajte. Nafouklý balónek z pouti, srdíčko děvčátka rmoutí, chtěl by mu uletět vzhůru, snad až k nebeskému kůru. Chtěl by mu uletět vzhůru, snad až k nebeskému kůru. Hvězdička provázek svírá, v horčičce pomáhá víra. Chtěla mít balónek ráda, ten city jí však postrádá. Chtěla mít balónek ráda, ten city jí však postrádá. A lásku musí být vám, jinak jdi hned odům dál, kde láska druhých není, zůstane jen trápení. Kde láska druhých není, zůstane jen trápení. Ráno, než děvčátko vstane, jiné role jsou rozdané. Na zemi balónek leží, nafouklý z půly je stěží. Na zemi balónek leží, nafouklý z půly je stěží. Pohrát si děvčátkem baží, vzbudit v něm zájem se snaží. Děvčátka však achých ouha, vyprchla včerejší touha. Z děvčátka však achých ouha, vyprchla včerejší touha. Na lásku musí být vám, jinak jdi hned odům dál, kde láska druhých není, zůstane jen trápení. Kde láska druhých není, zůstane jen trápení.
jsem jel ve vlaku, sedla si naproti, svlékla se z roláku, do trička k prasknutí, ponozem se znovu, oknu se otočím, v jeho skle se mohu dívat ti do očí, přes okno vagónu, vidím tě na plotě, za plotem záhonu, cítě o samotě, vidím tě v obilí, smát se větelině, chvíli jsme pobyli na lesní pěšině. Náhle však zastavil mě někde nádraží, můj obraz se ztratil, sklo mé odráží. Vystoupila brzy a já tam zůstal sám a se mnou jen brzy prázdný okenní rám. Dnes, když jedu vlakem, hledám tě tam v plotě, sedím zázrakem ve správném vagóně. Prázdno mám na plotě, v lese i obilí, kde jsme o samotě byli i nebyli. No, když jsme si naplánovali, že teda to pojmeme jako křest, tak samozřejmě, ale prostě mě napadlo, protože moje dlouholetá kamarádka Leska Klimecká, kterou poprosím, kdyby mohla sem přijít, která je v podstatě mnohem známější autorka než já. Pokud to náhodou nevíte, má na svém kontě 2 romány, z nich ten druhý, Dvojí život Mariny G. se to jmenuje, je to správně, ano. Výborná kniha, mimochodem. Obdržel cenu knižního klubu před pár lety, což je, jestli to správně řeknu, druhá nejprestižnější literární cena u nás. A takže asi mě nemohl napadnout nikdo jiný, že by nám tady poblindala ty naše výtvory. My to samozřejmě jako v knihovnách neradi vidíme, jako jo, to kolívání těch knih. A aby to žádné nebylo líto, tak už tam máme oběd, takže Vladi, tady máš pohárek a můžeš popřát a Tak já to provést. přeju. A já budu dělat držitelku tálíčku tady, jo? Ano, tak já oběma autorům přeju, aby ty knihy si našly svůj život, aby si žili svým životem a aby je četlo mnoho a mnoho lidí a aby se prostřelili přes regionální hranice a aby všichni viděli, že tady na Moravě máme parádní básníky a autory. No a můžeš tady s náma klidně zůstat. Já jsem ještě teda chtěl říct, Ano, že toho řekni. se zúčastnili i 2 významní Němci, pan Miller a pan Turgal. Takže Vlaďku propustíme, aby se tady vůbec dělal. Užij si to víno, klidně si dolej. Než na závěr promluví paní ředitelka, kterou jsem požádala o závěrečné slovo, tak vy všichni po oficiální části jste našimi hosty a budeme rádi, když budete našimi hosty. Muzikanti nám pak ještě něco zahrají a máme tady spoustu jídla a dobrého vína i dobré kávy pro ty, kteří si nemohou dát víno. Takže určitě nikam neodcházejte, zůstaňte tu s námi a samozřejmě si nezapomeňte koupit ty knihy potom.
Tak paní ředitelku, prosím ještě na vteřinku, já tady se někam odnu. Tak já měla asi jenom poděkování. Jednak teda tomu osazenstvu, které přišlo v takovém krásném složení, je vidět, že za dobrými lidmi a dobrými věcmi se vždycky najde i to publikum. Takže moc vám děkuji za to, že jste přišli. Je to i takové příznačné, že v podstatě před námi je konec školního roku. I knihovna má takové jakoby, jak se říká, okurkové období, kdy my už taky vlastně jako končíme tady to pololetí s tím nějakým představováním knih a autorů, takže je to takové pěkné, že v podstatě hodně kantorů sem přišlo si užít takovéto předprázdninové období. Přeji vám těm kantorům, které tady vidím, ať už minulým nebo současným, krásné léto, krásné prázdniny, ať to vydržíte s těmi svými žáky a ať vás to nabije energií. A samozřejmě moc děkuji tomu, jak to tady všechno bylo krásně připraveno, za to velký dík Martině, protože to je takový skvělý člověk v knihovně na dělání rozhovorů a zvaní dobrých lidí. Takže Martině, mám to přijít. Moc děkuji skvělému výběru kapely. Byla jsem překvapená, jsem opravdu myslela, že bude cymbálka tak, jako byla minulé, ale ta multifunkčnost, ta multižánrovost je neskutečná. Já jsem si poctivě teda ty knihy přečetla, takže jsem byla ráda, že i tady zazněly mé favority, které jsou tam založené v té knižce, takže potom poprosím ještě o věnování. No a tady, jenom abyste neodešli úplně s prázdnou, tak takové jako celkem zajímavé si myslím pro vás, takové jako abyste měli nějakou motivaci do dalších let. Máte tam a tvoření, máte tam knihy Stoletý mládenec. No, takže, co tam máte? Potom A to ještě tusk. Dobře. Ještě tam vejde. Tak pánové, ještě poprosím o 2 kousky na 1, 2, dobře, tak 1, ano. Takže jeden připravený a pak už bude to jídlo s těma knihama, volná zábava, a můžete si dělat selfiečka na sociální sítě s místníma celebritama a tak, jo? No to si teď ty, taťko.
pořád překvapuje. Předminule byla cymbálka, minule už jsem zpíval já, zpívali jsme jednu nebo dvě písničky s klavírem, potřebovali jsme na to asi jednu zkoušku, teď jich donesl 12, nakonec jsme to tady zredukovali na 10 a jenom mě děsí, co přijde příští rok. Jo, protože tohle odartikulovat a všechno ospívat, tak když bych to vzal 2, 10, to je 5krát tolik, tak příští rok si donese sborník 50 písní, tak bychom se měli začít pomaličku chystat. Ale každopádně děkuji Dušanovi, že jsem se mohl zúčastnit jeho účtu. Jak tady padlo někdy od dávných let, no padlo, spolu hrajeme muzice od roku, nebo hrávali jsme od roku 92, známe se dlouho. A vždycky rád přijdu a nějakým způsobem ho podpořím. Děkuji. Já bych ještě, no když stojím, tak to musím. To jsem chtěl říct na začátku totiž. Jsem chtěl Dušanovi poděkovat, že jako rodilý kyjovák souhlasil s tím, abych se já tady zúčastnil vlastně v podstatě jeho křtu na kyjovské půdě a že to tak dobře vyšlo a ještě jednou mu za to děkuji. Protože se taky známe dlouho, ještě jsme spolu běhali, myslím. Našeho křtu. Našeho No a to řeknu to, my jsme se Staňou spolu běhávali a nejednou jsme soupeřili, ano, i s Laďou, ano, zalití potem a pak v cíli jsme se neobjímali, ale oni ti běžci mají takový zvláštní zvyk, že doběhnou do cíle té trati a pak se jdou ještě vykusat, ještě další nějaké 2-3 kilometry, prostě běží nějaký 10-20 kilometrů, pak jsou 2-3 kilometry vykusat. Tam je čas na to si povídat a udělat ty přátelství. Po 10 kilometrech se pak snaží vyvážet pořád inteligentně. Tak jestli vás můžeme pozvat na víno a na nějaké to občerstvení.